Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního dílu Domalováno a jdem se vrhnout na obrázky, které jsem vybarvila tento týden. Majence a svatojánkovi jsem na tenhle ten obrázek použila na pozadí vodovky anilinky od Kohinoru a od Stadlera olejové pastely, těma jsou dělaný tady takový ty kolečka. Samotný obrázek jsem vybarvovala Prismacolor pastelkama a tečky tady viditelný, tady nahoře, nevím jestli uvidíte, tam jsem tečkovala úplně slabonce a na to jsem použila Posku. Takže to úvodní obrázek dopadl takhle, Majinka a svatojánek. V podzimní špacírgengu jsem vytáhla pastelky Irohiten a tady na ty myšičky jsem je použila. Tady jsem si na pozadí pomáhala, nechtělo se mi moc s tím piplat, tak to pozadí jsem trošičku rozblendila tímhletím práškovým blenderem. Já ho nepoužívám tak, jak se máže, nejdřív prášek a pak pastelku, ale jemně jsem si to tady tak jako naznačila ty barvy, hezky jsem se to snažila trošku uhladit a pak úplně jako by jsem to posypala tím práškem a uhladila, aby to bylo takový plynulejší ty přechody a zmizely bílé stopy. Takže pastelky Irohiten tady na ten podzimní obrázek. V oblakových omalovánkách jsem vytáhla pastelky Brunzeel Design a na zastávku Davida Černého. Takže to dopadlo takhle. Liberec. Louskáček, Vánoce a pastelky Castle Art Supplies plus gelovka od Sakury, s kterou jsem dělala tady baletce, akorát detaily, ty kytičky. Jinak to je všechno zbytek pastelkama. Takže Castle Art a Christmas Around the World. Tak, pak tady mám ptáčka, jeden zimní obrázek, pastelky Luminance, bílá gelovka, Uniball a dopadlo to takhle. Winter Dromar, pohlednice od Hany Carlson. Podzimní obrázek s holčičkou, která tady si řádí v listí, jsem vybarvovala pastelkama Ergosoft od Stadleru. Ty pastelky jsou prima a já vůbec nevím, proč je tak hodně málo vytahuju. Takže to dopadlo takhle, omalovánka Autumn Scents. Trošku takový disco divočina, Spectrum Noir a Fixy Avenue Mandarin, jsou to ty třpitivý fixy a ty jsem tady zpěvačce jenom na takový ty detaily použila, jinak to je všechno těma pastelkama Spectrum Noir tak, a omalovánka Kawaii Girls. A poslední obrázek, čarovný lahodnosti, tady jsem na pozadí vytáhla akvarelový progresa. Obrázek jako takovej jsem vybarvovala pastelkama 2D Style a zase tady na detaily, na tečky Poska. Takže takhle jakási duha a čarovné lahodnosti. Tak, to je všechno, co jsem za tento týden vybarvila. Vy se mějte hezky. Malujte a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!